Jako ukázku jste viděli záchranu tonoucího, kdy policie disponuje plavidly, jako jsou čluny a Lupram Pionýr, kde pokud jsme vyzváni na vodní dílo, nebo jsme na vodním díle, nebo zjistíme, že prostě dochází buď k povodním, nebo se někdo topí při záplavách. Takže zde jste viděli záchranu tonoucího, kdy dva naši policisté krajské pořádkové jednotky teda vyskočí z člunu, přiblíží se k osobě, osobu přeloží na plovoucí nosítka, takzvané ferno, potom se sklopí přední paluba a osoba je teda popotažena do plavidla, později teda na břehu je osoba předána záchranářům. Záchranáři už tu chvíli vědí, že zasahují na místě, kde šlo o tonoucí osobu, všechny věci už měly připravené na místě, hnedka jak si ho přeberou, tak musí okamžitě zhodnotit během pár vteřin jeho stav. Zjišťují, že ta tonoucí osoba nejeví známky života, čili nereaguje a nedýchá. Je tedy extrémně důležité, aby ten řetězec pro přežití probíhal vlastně rychle a efektivně a hlavně to stlačování kvalitní komprese toho hrudníku. Při další analýze tedy zjistili, že vlastně se obnovil srdeční rytmus a začnou komunikovat s operačním střediskem. Operační středisko dalo vědět zpátky, že mají zajištěné lůžko a můžou se připravit k transportu, kde ho předají lékařskému týmu.